Jestli si myslíte, že létání je vrchol utrpení, tak jste v životě nejeli dálkovým autobusem přes půl Evropy. To, co dneska předvádějí dopravci jako Flixbus, RegioJet nebo kdokoliv další, to je regulérní cesta do pekel bez klimatizace a s bonusem v podobě řidičů, který snad fakt museli vyhrabat někde na skládce. Zdravím vás, tady Freddy, a tohle je další díl mojí série Freddyho sere, kde si dneska rozebereme tenhle národní dopravní poklad. Tohle nemá být žádný estetický video o kráse cestování. Tohle je čistá, neředěná frustrace z toho, že jsem se zase nechal zlákat na tu jejich trapnou, výhodnou slevu. Můj mozek je v koncích, moje nervy jsou v hajzlu a jestli nezačnu japovat, tak mě klepne pepka. Posaďte se, pokud můžete, protože tohle bude jízda, na kterou nechcete zapomenout, ale budete muset. Všichni to známe. Sedíš u počítače, chceš ušetřit, koukáš na letenky, který stojí raketu, a pak uvidíš Flixbus 299 korun. Zní to jako sen, že jo? Ušetřím, kouknu na filmy, dám si šlofíka a za pár hodin jsem v cíli. Totální, naprostá lež. Zapomínáš na tu skrytou daň, kterou platíš svým zdravým rozumem. Ta jízdenka za 200 tě ve výsledku stojí víc než letenka do Dubaje, protože tvůj čas, tvůj klid a tvoje důstojnost mají cenu, kterou tihle dopravci neznají. Je to past. Je to past na lidi, co si myslí, že život je fér a že když si za něco zaplatí, dostanou službu. Nedostaneš. Dostaneš akorát plechovku, ve který se vaříš, smrdíš a doufáš, že dojedeš v celku. A to ani nemluvím o tom, že tyhle firmy si snad myslí, že jsme všichni nějaký posraný noční sovy, co nepotřebujou spát. Kdy naposledy jste jeli dálkovým busem v 10 dopoledne jako civilizovaní lidé? Nikdy. Vždycky, ale úplně kurevsky vždycky, vám ten odjezd hoděj na 3 ráno nebo na půlnoc, abys byl už před nástupem úplně odepsanej. Prostě sedíš na nádraží na báglu, čumíš do zdi a hypnotizuješ hodiny a už v tu chvíli víš, že tahle cesta bude stát za hovno. Pojďme se podívat na to nejdůležitější. Řidiče. Kde je pro boha nabírají? Mám pocit, že je snad vážně vyhrabali někde z popelnice. Dali jim do ruky volant a řekli, tady máš bus, jeď, lidi jsou dobytek, tak se k nim tak chovej. Viděli jste někdy ten výraz v jejich obličeji, když se jich na něco zeptáš? Vypadají, že tě chtějí přetáhnout hasicím přístrojem, jen protože existuješ a odvážil ses vyrušit je od jejich důležitýho čumění do mobilu. A to jejich řízení. Oni řežou zatáčky, jak kdyby v tom busu vezli brambory, a ne lidi. Plyn na podlaze, brzda na poslední chvíli, všechno v tom busu lítá, lidi padají ze sedaček, kafé se vylévá, batohy cestujou uličkou. A když se jich zeptáš, jestli by nemohli jet trochu jako lidi, tak na tebe zařve, budeš držet hubu, nebo tě vyhodím v příkopu. No do prdele. To je jako nějaký vězeňský transport. Akorát, že jsi za to musel zaplatit. A ty jejich pauzy? Zastaví uprostřed dálnice u nějakého pochybného bystra, kam bys nešel ani kdybys umíral hlady. 10 minut pauza. Zažve tenhle kreatura a lidi se tam vyhrnou jak do stáje. A pak to dopadá tak, že odjíždíme s půlhodinovým zpožděním, protože někdo musel ještě řešit něco u pokladny nebo hledat záchod, který je samozřejmě placený a v horším stavu než v nějaký pralese. Fakt super, díky moc. Celá ta organizace je postavená na hlavu. Řidič je otrávený ze života, lidi jsou otrávený z řidiče a všichni se těšíme, až z toho pojízdního očistce vypadneme. Nechápu, jak můžou pustit na silnici lidi, co nemají absolutně žádnou úctu k lidskému životu, nebo aspoň k tomu, že ty lidi v tom busu nejsou balíky sena. Je to prostě hnusný, je to drahý
A je to naprosto ponižující zážitek, který si každý soudnej člověk odpustí, když to jen trochu jde. Ale my jsme prostě nepoučitelní, co? Zase si koupíme lístek a doufáme, že tentokrát to bude jiný. Nikdy to není jiný. Vždycky je to ten samej týpek, co se snaží projet úzkou uličkou rychlostí 100 km v hodině, zatímco ty se modlíš, abys nepřeletěl přes čelní sklo. A pak je tu ten zbytek osazenstva. Dálkový bus. To je magnet na ty nejdivnější existence, co se kdy narodily. Vždycky, ale úplně vždycky si k tobě sedne někdo, kdo vypadá, že poslední sprchu viděl v 90kách. Ten smrad. Je to kombinace starého potu, zkažených řízků a něčeho, co připomíná spálenou gumu. Jak je možné, že ten bus smrdí úplně stejně, ať jedeš z Polska, z Německa nebo z prdele světa? To ten autobus projíždí nějakou centrální stohou sraček, než pro mě přijede? A ti lidé, co do toho lezou, si sednou, vytáhnou ty své smradlavé tašky a okamžitě se v tomhle mikroklimatu zabydlí, jak kdyby to byl 5hvězdičkový hotel. Já se tam snažím dýchat jenom minimálně, abych se neudusil vlastními zvratky, ale ono to nejde. Je to všude. Je to prostě hnusné, jak jsou lidé bezohlední. A ten odporný soused, co sedí vedle tebe. Vždycky tam musí být někdo, kdo má potřebu sníst celé balení česnekových brambůrek hned po rozjezdu. Ten smrad. Jak kdybys seděl v obřím česnekovém hrobě. A k tomu si ještě pustí video v mobilu bez sluchátek. Nějakou totální hovadinu, co hraje na plné pecky. Proč? To fakt nemáš ani na ty nejobyčejnější špunty za 20 korun? Je to fakt hnusné, jak jsou lidé bezohlední. Člověk chce jen v klidu dojet domů, koukat z okna a přemýšlíš o tom, proč vlastně existuješ. Ale ne, musíš poslouchat nějakého týpka, co se tlemí na videa o kočkách a hádá se přes telefon s celou rodinou o tom, kdo vynesl koš. Je to k zbláznění. A pak jsou tu ti lidé, co mají potřebu si na tebe lehnout. Usne a jeho hlava pomalu, ale jistě přistane na tvém rameni. A ty nevíš, co máš dělat. Když ho vzbudíš, bude se tvářit dotčeně, když ho necháš, budeš mít na rameni mastný flek od jeho vlasů a sliny. Proč si lidé myslí, že je v pořádku se takhle tulit k cizincům? Je to hrozně nepříjemné, je to invazivní a je to prostě hnus. A nejlepší jsou ti, co se v noci začnou ve spaní vrtět a kopat do tebe, jak kdyby běželi maraton. Prostě se tam narveš, rozvalíš si ty své končetiny a neřešíš, že před tebou sedí někdo, kdo by se chtěl taky aspoň trochu nadechnout. Je to fakt k zblití. A teď si promluvíme o těch jejich vymoženostech. Wi-Fi. Wi-Fi, která nikdy nefunguje. Nebo funguje tak, že se ti nenačte ani základní stránka, natož mail, co potřebuješ poslat. Využijte naši bezplatnou Wi-Fi. Jasně, za 5 minut se to odpojí a pak už se nepřipojíš do konce cesty. Je to jenom další marketingový žvást, co má nalákat lidi, aby si koupili lístek. A ty nabíjecí zásuvky? Vždycky, ale úplně vždycky je ta zásuvka u tvé sedačky rozbitá nebo prostě nejde proud. A ty se tam pak snažíš s vybitým telefonem, který je tvoje jediná záchrana pro mapy v cílové destinaci, a oni se ti vysmějí. Zkuste si nabít telefon v jiném autobuse, by mi asi řekli, kdybych se zeptal. Je to klamavá reklama, prostě a jednoduše. A ten jejich multimediální systém? Ty obrazovky, co vypadají, že jsou z roku 2005, nereagují na dotek, nebo jsou tak špinavé, že nevidíš ani, co se tam děje. A filmy, co tam mají? 3 roky staré blbosti, které si viděl už 10krát, nebo nějaké dokumenty o tom, jak se vyrábí šroubky v Německu. Proč tam nedají aspoň něco, na co se dá koukat? Ale ne, my si musíme vystačit s tím, co nám milostivě dovolí.
Celé je to jenom pozlátko, co má zakrýt fakt, že sedíš v plechovce, kde ti leze zima na záda a bolí tě z toho všeho celé tělo. Je to prostě výsměch. Slibují luxus a přitom ti dají akorát tak sedačku, co se ti po 5 minutách zařízne do kostrče. Klamou lidi, slibují modré z nebe a pak tě nechají sedět v rozbitém busu bez proudu a bez internetu. Je to prostě smutné, jak nízko ta úroveň cestování klesla. A teď si promluvíme o tom luxusu sedadel. Sedneš si a okamžitě cítíš, jak se ti do kolen zařezává ten plastový stoleček, co vypadá, že se každou vteřinu rozsype. Kdo tohle pro boha konstruoval? Člověk s nohama? Těžko. Je to udělané pro lidi, co měří 1,50 m a mají nohy jako párátka. A když se někdo před tebou rozhodne sklopit sedačku, no do prdele. Ta sedačka ti přistane přímo na obličeji. Ty se tam snažíš dýchat, snažíš se nebýt slisovaný jako sardinka a ten člověk před tebou si vesele spí, zatímco ty bojuješ o každé nadechnutí. Proč si lidé myslí, že je v pořádku sklopit sedačku úplně na doraz, i když je bus narvaný? Je to vrchol bezohlednosti. Já vím, že je to funkce toho sedadla, ale v autobuse, kde není skoro žádný prostor, je to prostě útok na tvé pohodlí a tvou osobní svobodu. A to se ani nebavím o tom, co se děje za tebou. Máš tam někoho, kdo má nutkavou potřebu každých 10 vteřin kopat do tvé sedačky. Hej ty vzadu! Myslíš, že mě baví cítit tvé špičky v ledvinách? A když se na něj otočíš a chceš mu vysvětlit, že takhle se lidé v civilizaci nechovají, tak na tebe čumí jak na vraha. Prostě se tam narveš, rozvalíš si ty své končetiny a neřešíš, že před tebou sedí někdo, kdo by se chtěl taky aspoň trochu nadechnout. Je to prostě hnusné, jak jsou lidé bezohlední. Člověk chce jen v klidu dojet domů, koukat z okna a přemýšlíš o tom, proč vlastně existuješ. Ale ne, musíš řešit, jestli ti ten člověk za tebou neprokopne sedadlo až do tvých zad. Je to fakt k zbláznění. A řidič? Ten se na to dívá, směje se do mobilu a je mu úplně fuk, že se tam lidé v autobuse pomalu vraždí kvůli loketní opěrce nebo kopání do sedačky. Je to prostě neuvěřitelné, jak se lidé dokážou chovat k sobě navzájem, když je zavřeš do takhle malého prostoru. A pak je tu to pověstné WC. Každý Flixbusí záchod je totální hororový film. Je to malé, je to špinavé a po 10 minutách cesty to vypadá, že tam proběhla nějaká přírodní katastrofa. A ten člověk, co jde záchod použít, ten se pak vrátí zpátky na své místo a ten smrad si přinese s sebou. Je to prostě řetězová reakce hnusu. Nikdy, ale fakt nikdy tam nechoďte, pokud nejste na pokraji smrti, protože z téhle pasti se vrátíte s traumatem na celý život. Proč prostě neudělají nějaké pravidlo, že po každé 10. návštěvě musí někdo ten záchod vyčistit? Asi chtějí, aby to byl autentický zážitek. Je to prostě k zblití. A ta hygiena v autobuse obecně? Všude drobky, všude nějaké fleky na sedačkách, nevíš si je to za tekutinu, co tam někde zaschla. Kdo to uklízí? Nikdo. Prostě se tam vymění lidé. Řidič tam projde s koštětem, co vypadá, že je z roku 1990, a to je všechno. A ty si tam pak sedneš, dáš si tam své věci a modlíš se, aby ses nevrátil domů s nějakou vyrážkou nebo nedej bože něčím horším. Je to fakt neuvěřitelné, jak se tyhle firmy chovají k čistotě. A přitom tvrdí, jak dbají na komfort a zdraví cestujících. Komfort? Zdraví? Jděte do prdele se svým komfortem. Je to prostě odporné, je to nehygienické a je to naprosto nedůstojné, v čem nás nutí cestovat. A když už jsme u toho, co ta klimatizace? Vždycky, ale úplně vždycky ti fouká ledový vzduch přímo na hlavu.
Ať s tím kroutíš jak chceš, pořád to tam fouká. Druhý den máš rýmu, bolí tě v krku a jsi úplně vyřízený. Nebo tam naopak nejde vzduch vůbec a dusíš se tam v tom horku, co tam řidič udržuje, protože on si myslí, že je zima. Proč to nemůže být normální? Proč to nemůže fungovat jako v každém jiném autě? Je to prostě děs a hrůza, co nás nutí v těchto autobusech prožívat. Člověk chce jen cestovat z bodu A do bodu B, ale místo toho bojuje o své zdraví a své přežití. A ten řidič, ten je kapitola sama pro sebe. Jede, jak kdyby vezl brambory, ne lidi. Plyn, brzda, plyn, brzda. Je to jak v nějakém simulátoru nárazů. Všechno v tom busu lítá, lidé padají ze sedaček, kafé se vylévá a on si vesele telefonuje a kašle na všechno, co se děje kolem. A ty jeho zastávky. Zastaví uprostřed dálnice u nějakého pochybného bystra, kam bys nešel ani kdybys umíral hlady. 10 minut pauza. Zařve a lidé se tam vyhrnou jak do stáje. A pak to dopadá tak, že odjíždíme s půlhodinovým zpožděním, protože někdo musel ještě řešit něco u pokladny nebo hledat záchod. Fakt super, díky moc. Celá ta organizace je postavená na hlavu. Řidič je otrávený ze života, lidé jsou otrávení z řidiče a všichni se těšíme, až z toho pojízdného očistce vypadneme. A ty silnice! Vždycky se najde někdo, kdo musí zrovna v tu chvíli začít opravovat dálnici. Takže stojíme v koloně hodiny a hodiny. A řidič? Ten jenom nadává do mikrofonu. Pouští si nějaké příšerné rádio a je mu úplně jedno, že my máme časové plány, které se nám hroutí před očima. Nikdy se nedovíš, jestli dojedeš včas. Nikdy se nedovíš, proč stojíš. Prostě jen stojíš a čekáš, až se to nějak samo vyřeší. Je to neuvěřitelné, jak tenhle systém funguje. A když už se konečně rozjedeme, tak on začne dohánět čas tím, že jede 120 v pravém pruhu a předjíždí kamiony, jak kdyby byl v závodech Formule 1. No do prdele, to je fakt o život. Člověk se celou dobu modlí, aby nás ten bus někde nerozmazal po svodidlech. Je to prostě neuvěřitelné, jakému hazardu nás ti řidiči vystavují. Cestování dálkovým autobusem má být snadné, levné a pohodlné. Ale realita? Realita je, že je to boj o přežití. Od řidiče přes spolucestující až po technický stav toho autobusu. Všechno je to jeden velký špatný vtip. Člověk z toho vyjde úplně vyždímaný, znechucený lidstvem a přísahá si, že tohle už nikdy nezažije. Ale příště? Příště to udělá znova, protože auto je drahé a letenky jsou ještě dražší. Je to prostě začarovaný kruh, ze kterého není úniku. Je to fakt hnusné. A pak přichází ten finální moment. Příjezd. Konečně přijíždíme do Prahy. Všichni jsou totálně vyřízení, smrdí tím autobusem a chtějí co nejdřív vypadnout. A co se stane? Lidé začnou vstávat ještě dřív, než ten bus úplně zastaví. Stojí v té úzké uličce, narvaní na sebe a čekají, až se otevřou dveře. Je to fakt k hovnu. Stejně nikam neodejdeš, dokud ty dveře neotevře. Tak proč se tam mačkáte jak sardinky? Je to prostě národní sport asi. Musíme být první venku, i když víme, že pak budeme stejně půl hodiny čekat na kufry nebo na metro. A když konečně vylezeš ven, cítíš se jak po bitvě. Celé tělo bolí, smrdíš tím autobusem, máš chuť se rovnou osprchovat v savu a jít spát na týden. Je to prostě hnusné. Je to drahé, pokud započítáš všechny ty nervy, a je to naprosto ponižující. Takže příště? Příště jedu autem, i kdybych měl jet na kole. Flixbus už nikdy. Doufám, že tohle japování někomu pomohlo a vy jste se v tom našli, protože sdílené utrpení je prej poloviční utrpení.
Jestli máte podobné historky, tak mi je hoďte do komentářů, hrozně rád se zasměju, jak ostatní trpí stejně jako já. Díky, že jste to vydrželi a zatím se mějte. A ještě jedna věc na závěr. Jestli jste někdo, kdo se v tomhle videu poznal, to, že jsi v autobuse, neznamená, že jsi v obýváku u sebe doma. Přestaňte se chovat jako prasata, přestaňte smrdět, přestaňte se cpát v uzavřeném prostoru a začněte mít aspoň trošičku úcty k lidem kolem sebe. Protože cestování je peklo, tak proč ho dělat ještě horším pro všechny ostatní? To je moje rada pro dnešek. Mějte se a cestujte. Ideálně nikam. Protože doma je prostě nejlíp. Fakt.